Tak dneska jsem rád, že se tady konala Benefice. Počasí se vydařilo, diváci přišli, zápas se vydařil, hrajský fotbal a hrajský hokejisti přišli taky. Zahrali jsme si pěkně, já myslím, že to byl krásný odpoledne. Tak hrál se tady fotbal pro dobrou věc a to nás určitě bavilo si zahrát a vybrat nějaký peníze pro tu Indii, tak to byl takový zápas pro srandu a myslím si, že to mělo trochu úroveň a bylo to docela dobrý. Tento dres je dán do dražby za vyrovnávací cenu opět 700 Kč. Připomínám, že výtěžek z této akce jde do Indie. Takže 700 Kč poprvé. 750. 750 korun, paní Kapka, výborně. Nenechal se odradit tím, že ho předtím přeplatil tady náš bohatý Vysočák. 750 korun. 800. 800 korun, výborně. Já to dělám jenom pro lidi, dělám hokej pro lidi. Dneska jsem dělal i fotbal pro lidi, když nevím, jestli se tomu dá říkat fotbal, ale bylo to na pohodu. Jako, vše to pro děti, tak to je, vždycky rád uděláme, jelikož mám taky děti, takže... Ať jsou to český, indický, ať se mají dobře, ať se učí. Já myslím, že to splnilo očekávání, že kluci po ty dřině, kterou absolvovali teď, měli takové uvolnění, že si zahráli s chutí a že to i lidi pobavilo, takže si myslím, že to splnilo ten svůj účel. A hlavně potom další věc, i ta charita, si myslím, že je nesmírně důležitá věc a to je všechno perfektní.